Zápas 7. kola první florbalové ligy mezi Chomutovem a Petrovicemi dlouho vypadal na souboj bezchybných gólmanů. Až v závěru první třetiny se domácí dostali do dvoubrankového vedení góly z Tibora a Bejčka. Třetí třetinu začali hosté rychlým snížením na 1-3 gólem Bohdana Kopelce, ale domácí reagovali brankou Tomáše Novotného, která byla nakonec vítězná. Chomutov na domácích parketách brankami druhé a třetí formace vyhrál 6-3.